Takže. Našla jsem to i v Růžovi. A zde jsem. Zde se točím. Velmi krásný, že? Velmi krásný. A spodem mám ještě toto, si představte. Spodem mám tuto jubku, kterou jsem si vyhlídla. To je hrozná manie, že? Taky velmi slušivá, všechno hedvábí. Ale malá. Takže to máme toto, darling. How are you? Okay.